Ezoterika, psychedelika, New Age a podvody. Na můj první pořad o ezoterice, kdy jsem se zmiňoval i o šamanovi Petru Chobotovi, mi přišel od jednoho našeho posluchače mail s vyjádřením České psychedelické společnosti jako reakce na článek v iDnes o záhadné smrti 21-leté Míši, členky této společnosti, která se pohybovala v blízkosti šamana Petra Chobota a dalšího ezoterického guru Macháčka. Již po prvním pořadu o ezoterice mi volala naše posluchačka a v hodinovém rozhovoru mi sdělila, jako bývalá členka tohoto sdružení, či spíše sekty, jak řekla, že se domnívá, že toto úmrtí by mohlo být dokonce i rituální vraždou. Podle policie se však toto podezření nepotvrdilo. Na základě zmiňovaného dopisu jsem se začal tímto spolkem a Petrem Chobotem velice intenzivně zabývat a zjistil jsem ke svému velkému překvapení celou řadu velmi závažných okolností. Musím předeslat, že nebýt onoho mailu posluchače, který mi poslal vyjádření České psychedelické společnosti, tento pořad by vůbec nevznikl, protože já tyto aktivity neuznávám. Nicméně, když jsem odepsal na celkem slušný dopis, tak se mi ta má odpověď vrátila jako nedoručitelná. To znamená, že ten člověk použil jednorázovou mailovou adresu a už ani se nepodepsal, jenom nějaký nick, nějakou přezdívku. A tím pádem jsem se začal o celou tuto společnost teprve zabývat a zajímat. Takže již samotné vyjádření České psychedelické společnosti, který mám k dispozici, zcela jasně hovořilo o tom, že je přímo toto hnutí propojené s hnutím New Age, o kterém je veřejně známo, že je výtvorem a projektem nového světového řádu, ohlupující lidi, aby se NVO mohl lépe a snadněji chopit moci nad světem, ovládnout je a zotročit. Již v úvodu tohoto vyjádření se uvádí doslova teda psychedelické společnosti toto a připomínám, že veškeré citace uvedené v tomto pořadu uvádím naprosto přesně, aniž bych na nich změnil byť jen jediné písmenko. Cituji. Média v České republice rozdmíchala zvláštní paranoju. Motivem k tomu byli pravděpodobně fanatičtí křesťanští novináři, oběti křesťanských sekt. Fundamentalističtí křesťané považují ezoteriku za konkurenci a nepřítele, za okultismus. V minulosti za to upalovali, za něco, co souvisí se satanem. Nehodu začala média uměle spojovat s psychedelikami, neexistující sektou a Petrem Chobotem. Spojovala nespojitelné věci. Tolik uvedl slovenský internetový server s názvem Nenávykové psychoaktivní látky. Ze zmíněné reakce na článek vybírám to nejpodstatnější. Opět cituji naprosto přesně. Znepokojuje nás, že se novináři opakovaně dopouštějí zásadních manipulací se skutečnostmi v kauze tragického úmrtí dívky na kolejích, a to tak, že prezentují příčině nesouvisující informace způsobem, který většina neinformovaných čtenářů zamění za příčinný vztah. A ještě níže se uvádí toto. Opět cituji. Není prokázána žádná příčinná souvislost mezi účastí na ayahuaskové ceremonii a nehodou na přejezdu a jen těžko byli tou dobou oba lidé pod vlivem akutní intoxikace. Naopak osob příznivě nakloněných k různým ezoterickým New Age konceptům je u nás mnoho.
Poté následuje vysvětlování o nevinnosti podobných ceremonií s látkou z jihoamerické liány. A pak následuje další zajímavý odstavec. Účastí na ceremonii se nestává z dospělého člověka, který se pro ní svobodně rozhodl, nesvéprávné dítě, nad jehož dalším životem či smrtí kdokoliv poté má absolutní moc a zodpovědnost. Šaman, včetně toho, jestli takového člověka někdy v budoucnosti srazí vlak, nezodpovědným přecházením kolejí anebo bude mít autonehody. A v závěru tohoto se uvádí toto. Jednou ze snah České psychedelické společnosti je usilovat o destigmatizaci psychedeliky v očích odborné i laické veřejnosti a zákonodárců a usilovat o vyvážený přístup založený především na poznatcích odborných vědeckých studií a nikoliv na opakováním polopravd, nepravd a dogmatického pohledu na všechny látky měnící vědomí. Konec citátu. A poté následovala reklama na své webové stránky, aby se v závěru objevilo toto. Nabízíme novinářům možnost konzultovat témata související s psychedelikou a s drogovou problematikou, aby zpravodajství a publicistika nešířila škodlivé mýty a stereotypy. Co lze z tohoto prohlášení vyčíst? Tak se na to podívejme. O tom, že se Česká psychedelická společnost flagrantně přihlásila k projektu New Age, jsem již hovořil, takže pojďme dále. Uvádí se tam, že zkušenost s drogou z liány v pozdějším času nehraje roli. Nevím, zdali při neštěstí nebyla v krvi tato látka. Policie ale jistě provedla zkoušky. A protože jsem nikde nečetl o obvinění, nešťastná dívka zřejmě pod žádným vlivem psychedelické látky v současné době poživší nebyla. Nicméně společnost považovala za nutné tuto okolnost podrobně a docela sáhodlouze popisovat. A dále, další záležitost. O Petru Chobotovi, a znova opakuji, já jsem se před touto záležitostí, před tím dopisem, před tím mailem, vůbec o osobu Petra Chobota nezajímal. Takže o Petru Chobotovi se ve vyjádření hovoří jako o šamanovi. Později si o tom řekneme více. A to tak, jak to uvádějí odborné publikace. Zásluhou posluchačova mailu jsem se však zabýval i minulostí tohoto člověka. Neboť jsem již předem věděl, že se tam přihodilo něco neblahého, ale podrobnosti jsem neznal. Již je znám. A tak se na ně zaměřím. 8. prosince loňského roku, tedy necelý týden po smrti dívky pod koli vlaku, o tomto problému psal Express. V úvodu časopis uváděl toto. 21-letá Míša T. zemřela v pátek, když jí přejel rychlík. Na místě s ní byl její přítel, ezoterik Petr Macháček. Macháček pod pseudonymem Chryzantem působil v novodobé sektě, jejímuž učení měla podlehnout Míša. Součástí sektářských obřadů byla i konzumace psychoaktivních látek. Mladí lidé se zúčastnili seancí pochybného léčitele Petra Chobota. Časopis uvádí, že Míša patřila do okruhu lidí, kteří se zabývali ezoterapií a v rámci seancí konzumují přírodní drogy. Na kolejích byl s Míšou i její přítel. Tomu se ale nic nestalo. S Míšou se seznámili na podivné seanci, kterou vedl nechválně známý Petr Chobot, uvádí se v článku. Opět doslovná citace. Podle tohoto článku, a ověřil jsem tyto informace i na dalších webových materiálech a stránkách, si Petr Chobot postavil úspěšný biznis v oblbování lidí. Dříve totiž tvrdil, že dokáže komunikovat s mimozemskými civilizacemi. Nijak válně neuspěl. Pak se věnoval i Keltům, anebo dokonce židovské mystice. Nyní se věnuje zejména meditacím a léčitelským seancím. V Plzni se taková seance konala a samotná Míša podle Expressu popisovala tuto seanci těmito slovy. Petr Chobot nás úžasně provázel touto meditací a
A já se dostala do stavu totální odpoutanosti, svobody, extáze a létání. Na této seanci byl i jakýsi šaman, který si říkal Don Sergio. A zájemci si tuto seanci mohou najít na webu. Je natočena i s nešťastnou Míšou a jejím přítelem Petrem Macháčkem. A je k nalezení i další video, na kterém Macháček nabízí za nemalou cenu různé předměty, například trička s jakýmsi potiskem, o kterých tvrdí, že nejsou vyrobeny normální průmyslovou výrobou, nýbrž jinak ezotericky. V souvislosti s úmrtí Míši se objevily informace, že se na seanci Petra Chobota přiotrávilo 32 mladých lidí. A opět budu citovat Express. Biolog a terapeut Chobot je ale velice nebezpečná osoba. Před více než 16 lety byl obviněn z nedovoleného držení omamných a psychotropních látek a obecného ohrožení, za což mu hrozilo až 12 let vězení. Při jedné z meditačních seancí v tělocvičně přiotrávil její účastníky čajem, který obsahoval jed skopolamin a atropin. Při seanci s názvem Osvobozující autohypnoza pralesních kouzelníků se přiotrávilo 32 mladých lidí. Přesto Chobot některé z nich zmanipuloval natolik, že se i po tomto zážitku zúčastnili dalších jeho akcí. A citace ze článku na Mainstreamu ze dne 28. listopadu roku 2001. Praha. Pražský městský soud uložil ochranou ústavní psychiatrickou léčbu Petru Chobotovi, kterého policie podezřívala z otravy 32 lidí během jeho seance. O propuštění do ambulantního léčení rozhodne ošetřující lékař. Chobot je v bohnické léčebně už od konce srpna. Znova opakuji, ten Mainstream psal tento článek 28. listopadu 2001. Vyšetřovatel, a teď velice dávajte pozor, vyšetřovatel kvůli Chobotově nepříčetnosti jeho stíhání v srpnu zastavil. Psychiatři zjistili, že Chobot trpí těžkou schizoidní poruchou osobnosti. Co to znamená? Podle našeho trestního zákoníku nelze za trestný čin stíhat člověka, který je nepříčetný. Lidově se tomu říká, že má papíry na hlavu. Lidé též velmi dobře vědí, že blázna nelze trestně ani soudně stíhat. Právě proto tehdy soud ani neproběhl a vyšetřování musel vyšetřovatel zastavit. Protože člověk zbavený své právnosti, podle našich zákonů, není za své činy odpovědný. A jak to pokračovalo? Dejme opět slovo Expressu. Píše. Po propuštění z Bohnic si ale vesele šamanuje dál a oblbuje důvěřivé lidi po celé republice. V e-shopy prodává knihy, čaje, energetické zářiče, DVD, CD a další přístroje na neexistující neduhy. Muž, který měl sedět v blázinci, vesele ovlivňuje životy mladých lidí. Nepřímo zřejmě zapůsobil i na ten Míšin, který byl velice krátký. Tolik článek v Expressu. A musím podotknout, že zastavení trestního stínání za obecné ohrožení 32 lidí pro nepříčetnost Petra Chobota skutečně proběhlo. A to lze zjistit. Takže tento člověk, lékařsky, soudně i státem uznaný nepříčetný člověk, si bez jakéhokoliv omezení může pohrávat s myslí a osudy mladých lidí. Ano, převážně mladých lidí, ale na některé seance chodí i starší lidé, jak jsem se později dověděl. Ano, řeknete si, že ti mladí by na jeho seance nemuseli chodit, že by mu nemuseli věřit, ale právě v tom je ten pes zakopán. Mladí lidé tápou, nevědí, kde je jejich místo ve společnosti. Mnohdy nemají ani práci, životní cíle, ani touhy, ale ani sny, za kterými by mohli a měli tvrdošině směřovat a jít. A tak hledají únik z reality právě u podobných šamanů, psychedeliků a říkám to zcela na rovinu, u podvodníků a bláznů.
Již v úvodu tohoto vyjádření použil jsem názvy psychedelika, šamanismus a další. Ještě než se půjdeme podívat do vědeckých slovníků a knih, abychom si vysvětlili, co se vlastně pod těmito názvy skrývá, tak musím říci ještě o jednom mailu, který mi poslala příznivkyně, velice kultivovaně, označila se za klinickou psycholožku z praxí 40 let, která tvrdila, že článek jakéhosi pana Dvořáka je velice lživý a zavádějící. Já jsem nevěděl, o čem hovoří, protože jsem ten článek neznal. Mezitím jsem si ho před tímto vysíláním přečetl a napsal ho člověk, který Petra Chobota znal ve své rodné Výsce, chodil s ním do školy a věděl, co to je za člověka. V tomto článku uvádí mimo jiných skutečností i to, že na oné nešťastné seanci všichni, kteří pili ten čaj, tak z ní z 50 lidí se tam otrávilo 32, ale sám šaman Petr Chobot to nepil. V tomto článku se uváděly i příklady jeho cest do Jižní Ameriky, ale protože to je převzaté z toho článku, tak o tom nebudu hovořit. Chci hovořit o jiných věcech. Chci vysvětlit, co to je vlastně psychedelika, co to jsou šamani, jaké mají cíle a co všechno chtějí. Další taková záležitost je, a to musím předeslat před tímto odbornou částí, slyšel jsem, protože jsem koukal na nějaké ty videa, slyšel jsem vyjádření Petra Chobota i o tom a jasně mi to ukazovalo nelogičnost jeho slovního vyjadřování, kde říkal, že mu lidé vyčítají, že založil politické hnutí. Ale ono to nebylo politické hnutí prý. Sice to založil jako politické hnutí, povídal, ale jenom proto, aby se dostali na jakousi konferenci o zdravé výživě a nějaké energii. Jestliže kdosi, někdo, založí politické hnutí, tak ať si říká, co chce, je to politické hnutí. Pokud by chtěl někdo na nějakou konferenci, tak založí spolek nepolitický, nikoli v politické hnutí. Takže aspoň tady vidíme, jaká je logika pana Petra Chobota a já bych mu doporučoval, aby si přečetl některá díla Aristotela, otce logického myšlení a logiky. Další věc, kterou se nám podařilo zjistit, na stránkách je transparentní účet, na který mohou přispívat přátelé ezoteriky, psychedeliky a ayahuasky a podobných drog peníze. Není tam uvedeno jméno Petra Chobota. Další taková zajímavost. V tom pořadu, který jsem viděl, Petr Chobot tvrdil, že byl v roce 2005 nebo 2006 očištěn. Rád bych slyšel, nebo aspoň se dozvěděl číslo jednací očistného rozsudku soudu. Protože pokud by měl být někdo, podle jeho slov, očištěn, pak by soud musel konstatovat, že veškerá obvinění se nezakládala na právní podstatě, byla irrelevantní a tudíž se ten člověk zbavuje veškerého podezření. Podle čísla jednacího toho spisu se dá nalézt na webových stránách justice.cz, česky teda justice, se dají tyto rozsudky najít. Pokud bych věděl, tak bych rád ten rozsudek z roce 2005 nebo 2006, jak sám uvedl, rád viděl. Protože pokud by takový rozsudek opravdu existoval, pak by mohl si na své jméno, ve své firmě, protože to je výdělečná firma, uvést svoje jméno i na účtu.
je tam jiné jméno, jméno vím, ale nemá smysl ho tady říkat. Takže to jsou taková základní fakta. A teď se podívejme na to, čím se operuje v tomto případě. Psychedelika. Co to je? Slovo pochází z řeckého psyché, a což je duše nebo mysl, a delos, což znamená zjevnost nebo též manifest. Psychedelika se užívá pro mysl měnící látky, jakými jsou například drogy LSD, psilocybin, meskalin, salvinorin a látka nazývaná DOM. Hlavními přírodními látkami ovlivňujících mysl jsou psalocybinové houby, anebo již zmiňovaná ayahuasca, peyotl a dále pak kaktus nazývaný San Pedro a potom též některé z rostlin z čeledi svlačcovitých nebo též takzvaná havajská růže. Tyto látky, vážení, vyřazují takzvané filtrační mechanismy mozku. Tento efekt se nazývá expanze mysli či rozšíření vědomí. Psychedelické účinky se mohou měnit v závislosti na dávkování a prostředí. Rozsah tripu je určený látkou, může být krátký a intenzivní, jako v případě látky DMT, nebo zdlouhavý, jako při použití látky ibogaine. Psychedelika mohou působit již ve velmi nízkých dávkách, například LSD, a nebo též při poměrně vysokých, například meskalin. Některé látky, jako je například sluchový halucinogen DIPT, mohou působit na jediný smysl. Jiné však působí obecně na všechny smysly lidského mozku. Mnoho, ale nikoliv na všechny psychedelické látky, například LSD, meskalin, psilocybin a mnoho jiných, není toxických, proto se jimi nelze odrávit ani běžně předávkovat. Jiné je to ovšem s látkou nazývanou skopolamin, kterým právě bylo při otrávenosti zmiňovaných 20 lidí a navíc tam byl atropin. Je to alkaloid z blínu černého a skopolamin působí jako parasymptotalitikum, tedy se jedná o látku výrazně ovlivňující činnost mozku a způsobuje silné halucinace. Tato látka je blízká atropinu, o kterém jsem hovořil, který se získává z rulíku zlomocného. A oběma těmito látkami se otrávit lze. Obě látky mají výrazné účinky na psychiku, vyvolávají poruchy paměti a naprostou ztrátu úsudku. A právě někteří takzvaní šamani přidávají do výtažku z liány a ayahuasca výtažky z onoho blínu černého, tedy skopolamin, anebo rulíku zlomocného atropin. Při správném dávkování se ta látka ayahuasca, její halucinogenní účinek několikanásobně zvýší. Při přidání většího množství skopolaminu a atropinu může docházet k otravě, jak jsme si právě řekli. Jinak já toto všechno cituji z lékařských publikací o těchto látkách. Takže to jsou publikace, které jsou opravdu fundovaně napsané. Při podobných různých seancích se používají takzvané disociační drogy. Ty redukují či přímo blokují signály vědomí jiným částem mozku. Především se naprosto změní fyzické vnímání. Způsobují především smyslovou deprivaci, halucinace a stavy podobné snům. Mezi tyto látky se řadí především PCP, takzvaný andělský prach, a dále pak ketamin a muskinol, to je výtažek z muchomurky červené, a dále se přidávají ke zvýšení účinku různé oxidy, například oxid dusný nebo dextrometorfan. Tak zvané pravé halucinogeny
nazývané delirogeny. Jsou speciální třída disociačních látek, které působí antagonisticky na acetylcholinové receptory a působí silně na běžné vnímání. Já to přeložím do češtiny, tyto odborné názvy. Zkrátka, pokud si tyto halucinogeny, nebo dokonce delirogeny, to znamená, že to jsou látky vzbuzující doslova delirium, tak člověk ztrácí naprosto svou vlastní osobnost, je zcela vydán, stoprocentně zcela vydán do rukou různých šamanů anebo terapeutů, nebo jak si říkají, zkrátka lidí, kteří je tímto nejdřív napojí, přivedou je do málem do delíria a potom s nima manipulují, jak uznají za vhodné. Tak některé stavy, pokračují, pak uživatelům připomínají lucidní snění, což je, zase přeložím, pocit mimotělnosti, vznášení se nebo dokonce létání. Pamatujete, co z toho videa říkala ta 21-letá Míša? Jak byla v extázi? Jak létala? To jsou látky delirogeny, prosím. Někdy se stává, že zdrogovaná osoba touto látkou má pocit, že umí létat a v omámení i skočí z velké výšky. Mezi delirogeny se řadí i zmiňovaný Rulík Zlomocný, ale i Mandragora, Blín Černý a především Durman. A právě tato látka se objevila v čaji při oné seanci a právě Durman byl příčinou při otrávení 20 lidí. Nejenom Durman, ale i skopolamin a atropin. Takže bylo naprosto zřejmé, že ten, kdo připravoval onen čaj z výtažku ayahuasky, tak na zvýšení toho účinku tam přidal těch jedovatých látek víc, nežli měl. Podívejme se tady, co to je ta ayahuaska. V kečuánštině to znamená liána duše. Někdy je též známá jako jagé, ale i pod jinými názvy. Tato liána obsahuje látku enteogen. A liána samotná nese latinský název Banisteriopsis capi. A někdy se nápoj připravuje pro zvýšení účinnosti z vícero druhů lián. Ale ayahuasca je z nich nejznámější a většina šamanů vaří čaj právě z ní. Do něj se často přidávají listy rostlin obsahující látku dimetylryptamin, tedy zkrátku to má DMT, a podle potřeby i další rozlišné rostliny, které tito lidé znají. Poprvé tuto rostlinu akademicky popsal etnobotanik z Harvardu Richard Evans Schultes, který objevil, když výtažek z této liány používali domorodci peruánské Amazonie. Vidíte? Peruánské Amazonie. Kam směřovaly časté cesty Petra Chobota? Do Peru. A navíc, podle jednoho z diskuzujících, ale nejenom podle jednoho, ale v těch diskuzích pod jeho videí, jsem se dočetl velmi zajímavý fakt, že Petr Chobot spolupracuje velmi úzce s podivným milionářem Karlem Janečkem. Jenom pro vaši informaci, to je ten zrzavý. A dokonce tam jeden z diskutujících, a to se dá najít v té diskuzi, to se dá doložit. Já si nedovolím říct něco, co bych nemohl doložit. A právě proto, že znám tyto lidi a vím, jak se to dělá, že pokud se chce zničit důkaz, tak se to vymaže, tak právě proto mám všechny tyto důkazy, o kterých hovořím, nahrané a uložené tak, aby se nedali ztratit ze světa. Tudíž jsou možné doložit.
Ale vrátím se k tomu, co tam říká jeden diskutující, který nabádá Petra Chobota, je to jedna z jeho oveček, je to pán teda, aby přerušil spolupráci s Karlem Janečkem, i když ví, že do Peru se jezdí za jeho peníze. Nicméně, podle toho článku pana Dvořáka, tam ti zájemci, mnozí z nich, si sami platili za 120 tisíc korun letenku. A popisuje tam, jakým způsobem tam s nimi bylo zacházeno, že místo hotelu spali v chýších, kde se vedle nich ráno probouzeli s mrtvými tarantulemi. Dále tam píše pan Dvořák, ale to nepíše pan Dvořák, to píše jedna slečna nebo jedna paní, jejíž matka tam byla a otrávila se nějakým nějakou látkou a nakonec zemřela. A ona popisuje, že ti lidé, dokonce se tam jí přímo jedna paní, byla to nějaká lékařka, zbláznila. A popisuje to paní, která byla zdravotní sestrou a proto si odmítala dávat pod jazyk všelijaké rektvary ani si píchat injekce. A ta tvrdí, že pan Petr Chobot za prvé se vždy na dvou místech na 3 dny ztratil a nikdo nevěděl, kam jede. A pak se tam setkal s nějakými lidmi, s kterými hovořil rusky a jednalo se prý o dopravení něčeho někam. Tak to bylo uvedeno v tom článku a já jenom, jestli nás náhodou poslouchá někdo z těch, o kterých hovořím, tak bych prosil o to, aby mi zavolali, protože to jsou závažné informace toto. Ale vrátíme se zpátky k vědeckým nebo lékařským knihám. Alkaloidy z této liány, tedy ayahuasca, působí jako inhibitory monoaminooxidázy, ale pouze s přidáním výtažku z dalších rostlin. Bez nich totiž by byl alkaloid ayahuasky okamžitě tělem metabolizován a nebyl by aktivní. Jak domorodci v Peru objevili tuto kombinaci, není zcela jasné, ale podle jejich vlastních slov jim byly pokyny k přípravě nápoje předány samotnými rostlinami, či spíše duchy těchto rostlin, jak mluvil ten vědec Richard Evans Schultes, který se s těmi domorodci bavil. Ayahuasca je tradičně používána amazonskými domorodci v rituálním kontextu a za přítomnosti zkušených šamanů. Ve 20. století vznikly též synekritické církve, spíše by se dalo říct sekty, které užívají ayahuasku jako svátost při svých bohoslužbách a pro jejich halucinogenní účinky ji začaly používat různé pochybné další společnosti. Vrátíme se k panu Chobotovi. U něj byla bohnickými psychiatry diagnostikována schizoidní porucha osobnosti. Tato nemoc je velice známá a dostala diagnostickou značku F60.1. Charakteristické znaky tohoto onemocnění jsou tyto. Emoční chlad, odstup nebo oplošťalá afektivita, omezená schopnost vyjadřovat vřelé či něžné city, ale i permanentní zloba vůči jiným lidem. Dále pak je to lhostejnost ke chvále a kritice, uzavřenost, izolace nebo monotónní samotářské aktivity. Významným aspektem této choroby je nadměrný únik do fantazie a introspekce, protože jen málo činností, pokud vůbec nějaké, nemocným, takto nemocným, skýtá skutečné potěšení. Dále se vyznačuje malým zájmem o sex a pacienti trpí nedostatkem touhy po vztazích. Pacienti s touto nemocí se vyznačují necitlivostí pro společenské normy a konvence. Lidově řečeno, neuznávají nic,
co uznává majorita. Jsou přesvědčeni o své vlastní vnitřní logice přístupu k ostatním ve smyslu dobře, jsem nepřizpůsobivý, jsem soběstačný, tak jsem samotář. A druzí lidé mi nemají co nabídnout a když si od nich budu udržovat odstup, bude se mi dařit lépe. A kdybych se měl snažil mít vztahy, stejně by nefungovaly. Vztahy nic nepřinášejí. Toto vše jsou citace nemocných touto schizoidní poruchou osobnosti, diagnóza F60.1. V některých případech lidé trpící schizoidní poruchou osobnosti kolem sebe vytvářejí okruh lidí, ke kterým naprosto nic necítí, ale činí jim velice dobře, když jim mohou vnutit svou vůli a přizpůsobit je ke svému obrazu. Jsou v tomto případě velice zdatnými manipulátory. Ale na těch lidech v jejich okolí jim vůbec nezáleží. Záleží jim pouze na sobě a na tom, jak a do jaké míry dokáží všechny v okolí zmanipulovat. Vrátím se opět k tomu článku pana Dvořáka, o kterém psala ta paní posluchačka, že je lživý, ve kterém se uvádí podle té jedné dcery matky, která tam byla v tom Peru, že ti lidé byli zdrogovaní a Petr Chobot je pustil do řeky plné piráně. Až volali domorodci varovně, aby vylezli, že tam jsou pirani, tak pan Chobot se tomu jenom smál. Vidíte? Nezáleží mu na tom a dokonce prý prohlásil, že kdyby je tam někdo rozsekal na kusy, takže po nich neštěkne ani pes. Tak se to uvádí v té citaci té dívky, jejíž matka zemřela. Podívejme se na další. V té vyjádření České psychedelické společnosti se uvádí Petr Chobot jako šaman. A tak se podívejme na šamanismus a na šamany. A jelikož se k prohlášení ke článku vyjadřovala Česká psychedelická společnost o Petru Chobotovi jako o šamanovi, tak se podívejme blíže, co tento výraz znamená a čím se vyznačuje. Jedná se o souhrn náboženských, magických, mystických a mytologických představ a rituálních praktik známý u mnoha kultur po světě. Šamanismus pravděpodobně existoval již od dob paleolitických lovců a sběračů. Definic šamanismu existuje velké množství. Asi nejjednodušší je Eliádova definice, podle níž je šamanismus archaická extáze, respektive dosažení změněného stavu vědomí. Tuto definici posléze rozšířili maďarští religionisté Vilmos Diosegi a Mihály Hopál. Podle nich je klíčová rovněž role šamana v jeho komunitě, psychické a fyzické dispozice, vyvolení a iniciace. To znamená, že oni se považují za vyvolené. Šaman si vytváří pomocné ochranné duchy a komunikuje s nimi a používá i dalších vnějších atributů, technik a praktik k dosažení extáze dílem své a dílem i okolí, tudíž shromážděných osob. Této definici odpovídá nejvíce šamanismus Sibiře, centrální a jihovýchodní Asie, Arktidy, ale především Jižní Ameriky. Nejvíc byl rozšířen právě v Jižní Americe šamanismus a na Sibiři, menší mírou potom v Asii a ve Spojených státech, tedy v Americe. Odtud proto přichází onen šaman, tedy z Jižní Ameriky, který byl na plzeňské seanci. A kdo je to šaman? Osoba, která vyvolává extáze a u příznivců vyvolává jejich extázy. Mívá ve své komunitě významnou, často i výhradní pozici prostředníka mezi lidmi a světem duchů, případně bohů. To podle natury. Označuje se za léčitele,
věštce a psychopompa, což znamená něco jako duch či anděl z jiného světa, a podle Junga jsou psychopompové prostředníky mezi vědomým a nevědomým. Šaman vždy vystupuje jako privilegovaná bytost, která je v kontaktu mezi lidmi a světem profáním, tak i posvátným. To znamená, vysvětlím, podle Carla Junga, právě šamani se prezentují jako poslové vycestování z vědomí do nevědomí. Proto musí okolí ovládat. Jdeme dál. V 19. a počátkem 20. století bylo slovo šaman chybně používáno jako synonymum pro léčitele, čaroděje či medicinmana. To však neodpovídá skutečnosti, jak vyplývá z definice, ale někteří lidé z nedostatku dostatečného vzdělání tento odklon z někdejších úloh šamana nepochopili a etablují se rádi do role nejen šamana, tedy toho, kdo připravuje okolí na extázi, ale i léčitele. Přitom v současném chápání významu role šamana se jednalo pouze o vyhraněný typ člověka pro vytváření magických praktik spojených s extatickými rituály. A teď se podívejme, co se zajímají na šamanský oděv a výbavu a srovnejme vědecký výklad s videem z jedné ze seancí nebo fotografiemi společenstva kolem Petra Chovota. Typickým prvkem šamana je jeho rituální oděv a posvátná výbava. Jsou to čapka, plášť, pás, ale vždy nesmí chybět hudební nástroj. Nejčastěji se jedná o bobínek či chrastítko. V různých kulturách, kde se provozuje šamanismus, se oděv šamana liší, především v souvislosti s geografickou polohou a kulturními zvyky. Jinak se samozřejmě šaman odívá například na Sibiři, naprosto odlišně pak třeba v Austrálii. Samozřejmě taky se jedná o prostředí, kde šaman, který působí. Kromě rituálního oděvu je hlavní pomůckou šamana, a to kdekoliv na světě a v kterékoliv době, hudební nástroj. Téměř ve 100% se jedná o bubínek, který šamanovi pomáhá dostat se do extáze a tím i do jiných světů. Bubínek je též vhodný k přivolání a uvěznění duchů, které podle šamanů v mnoha případech zaviní různé nemoci. Mnoho současných šamanů nebo lidí, kteří se tímto názvem prohlašují, se zároveň prohlašuje za léčitele, ale z historických poznatků původní šamani tuto profesi nikdy neprovozovali. Takže lze říci, že šamanismus ve spolčení s léčitelstvím je novodobý vynález korespondující s poptávkou. Ve většině šamanistických systémů je typické patrovité uspořádání tří světů, nebe, země a podsvětí, ale které však není totožné se záhrobím. Tyto světy jsou propojeny ústřední osou, která mívá podobu stromu, sloupu či hory a umožňuje sestup nebeských duchů na zem a mrtvých do podsvětí, ale především umožňuje cesty šamanů. Šamanské cesty mohou být chápány jako jakýsi návrat do mýtického věku, kdy lidé mohli vystoupit na nebesa. Druh stromu je různý, například na Sibiři se jedná o břízu, ale u nás lidé věřící na skryté duchovní síly nejčastěji objímají zrostlé a staré, tím pádem mohutné duby, méně pak buky. V mnoha formách šamanismu se vyskytuje postava všemohoucího stvořitele, který sídlí na nebesích. Často jej však šamani označují jako takzvaného Deus Otiosus, což znamená nečinný bůh, který již svůj úkol splnil stvořením a nyní již do běhu světa příliš nezasahuje. V nižších sférách nebes pak sídlí jeho synové, dcery nebo služebníci, tedy nižší bohové, bohyně a duchové. Někdy používají šamani svá vlastní božstva, které si přizpůsobují vlastním potřebám. S
Střední svět šamanů je většinou osídlen duchy zvířat, rostlin, vody, ohně a dalších. Mnoho šamanů, zvláště těch v dnešní době, si vytváří vlastní duchovní zázemí s různými názvy a vlastnostmi. Původní šamani však věřili, že ve středním světě se vyskytují i duchové například hor a jiných významných přírodních míst. Velmi významným je bůh tance, bohatství a plodnosti. U Buriatu se jmenuje Techesar Manjalai, žije ve středním světě, kde ho šaman během své extatické cesty navštěvuje a navazuje milostné a sexuální vztahy s jeho 9 manželkami. Soudobí šamani mnohdy tohoto boha zhmotňují sami v sobě a v rámci tělesné a duchovní očisty členky své komunity přesvědčí, že pouze pohlavním aktem s ním lze tělo a především duši očistit od všeho zlého, co jim v životě škodí, a ochránit je před mnohdy vymyšlenými a neexistujícími nemocemi. Posvětí může být území mrtvých, není to však pravidlem. Například jihoameričtí indiáni a jejich šamani tvrdí, že pokud člen jejich komunity zemře, odcestuje do světla, tedy tam, kde neustále svítí slunce, je teplo, a to je jenom jinak nazvané posvětí. Na rozdíl od současného šamanského učení, to původní naopak tvrdilo, že posvětí bývá temné, děsivé místo, ledová pustina, anebo naopak země ohně a lávy. A zřejmě právě z tohoto aspektu vzniklo učení, že ti, kdož zemřou s vírou v srdci, odcestují právě do laskavé země světla. Odcestují do světla. A o tom hovořil i ten přítel nešťastné míši, že už je ve světle. Šaman se od kněze odlišuje svou schopností extáze, velmi často vyvolanou různými rostlými výtažky, jak jsme si řekli. A od čaroděje svou pozitivní rolí. Jihoameričtí šamani již v dávné minulosti spojovali šamanismus s léčitelstvím, což pro ně byla ta nejdůležitější úloha, na rozdíl například od šamanů sibirských a amerických, severoamerických, kde šamani léčitelství neprovozovali. Ale s postupem času se i oni k němu dostali. Této skutečnosti využívá mnoho současných šamanských léčitelů, kteří mnohdy léčí u svých věřících příznaky nemocí, které ani často neexistují, prostě si je vymyslí. Další rolí především jihoamerických indiánských šamanů jsou magicko-náboženské rituály, původně například při společném lovu. Ten se v současnosti změnil na společnou seanci či meditaci, ale v podstatě zůstal stejný. Jedná se o to vlít do mysli přítomných přesvědčení, že lov bude úspěšný. Dnes se jedná například o to, aby byli přítomní přesvědčeni, že tímto rituálem očistí svá těla a mysl. Podstata je však stejná. Přesvědčit ostatní, aby mysleli tak, jak chce šaman. Viděli a cítili to, co si on přeje, a fakticky se jedná o manipulaci s myšlením. Jednou z mála oblastí, kde je šamanismus ještě velmi živý, je právě Amazonie. Tam se šaman většinou nazývá paché a jeho obřadním nástrojem je bubínek nebo řechtačka maraká, vyrobená z tykve. Vůbec šamanismus stále nalézá živnou půdu v Jižní Americe, například v oblasti And, třeba ve zmiňovaném Peru. Šaman splývá s knězem a zároveň s čarodějem. Léčí a přináší oběti, a to i krvavé, například morčata, ale někdy též i velké lamy. V předevropské době nebyly vzácnou výjimkou ani lidské oběti. Existují ovšem i šamanky v této oblasti, například u Mapučů. Ty šamanky, tedy ženy šamanky, provádí rituál výstupu do nebe, do světla, pomocí takzvaného šamanského žebříku.
Samozřejmě se při tomto rituálu používají výtažky z různých rostlin, působících jako halucinogenní drogy. Vraťme se ale ještě do nížin Amazonie. Tamnější šamani se nikdy neobejdou bez různých halucinogenů, jako je právě zmiňovaná ayahuasca, epená, ňopo či lisohlávky. Též kouří nebo pijí ohromné množství tabáku, až se dostaví otrava nikotinem. Tento druh omámení se používá hlavně v oblasti grančaka. Rostlinné drogy se pak pijí, kouří nebo šňupou, aby se nejen šaman sám, ale především ti, kdož se jim nechají ovlivnit a věří mu, dostali až do extáze, tudíž mimo vlastní mysl. A potom již poslouchají šamana na slovo a dělají vše, co jim řekne. Jedním z nejdůležitějších úkolů šamana zde je odstranění zlého ducha Yolok z lidského organismu. To se provádí zaříkáním, různými obřady, ale také pouštěním žilou a vysáváním krve. V současnosti jsou dva nejznámější typy šamanismu, a to sibirský a americký, a to jak severo, tak i americký. Sibirský šamanismus byl za dob carského Ruska, ale i za Sovětského svazu, vystaven tvrdému pronásledování jako velice škodlivému jevu pro společnost, která již šamanismu propadla. V době stalinismu byli mnozí šamani, ale i badatelé, kteří se zabývali šamanismem, vystaveni pronásledování a pobytu v gulagu, a mnozí z nich, mám na mysli šamany, byli dokonce popraveni, například Platon Slepcov, Ojunský. Přesto se šamanismus nepodařilo vymítit a především v Tuvě a v Jakutsku nyní dochází k jeho renesanci. Rovněž USA byly tradice původních obyvatel země Indiánů od konce 19. až do 60. let 20. století potírány. Indiánské děti šamanů byly izolovány od rodin a zbavovány vlivu tradiční indiánské šamanské kultury. Praktikování mnoha indiánských rituálů bylo v USA dlouhodobě protizákonné. Například tanec slunce byl zakázán až do 70. let 20. století. V posledních 30 letech se však zájem o indiánské tance, rituály, ale i o šamanismus velice zvýšil i mezi bílými Američany. Adaptací šamanismu do moderního a postmoderního světa vzniká neošamanismus. Velice často, téměř z 90% vázaný na hnutí New Age a novopohanství. Velký vliv na jeho utváření a rozšiřování měli především Carlos Castaneda s knihou Učení Dona Juana a Michael Harner a jeho Core šamanismus. S neošamanismem také souvisí tzv. Městský a digitální šamanismus, využívající prvky šamanismu spjatého s přírodou, s moderními výtvory civilizace a ovlivňující především mladé lidi z měst, kteří z vlastního dosavadního života o přírodě a jejich zákonech nevědí téměř nic. A proto snadněji podléhají různým osobám, prohlašujících se za šamany, léčitele či jakési guru. Tito lidé si velmi často založí na víře v jejich mimosmyslové dovednosti výnosný obchod a ve společenstvích velice podobných různým sektám manipulují čím dál větším množstvím mladých lidí, kteří náhle nevědí kudy kam a domnívají se, že členstvím v těchto spolcích něco získají. Většinou však získají velmi nepříjemné tělesné zkušenosti, naučí se používat různé halucinogenní drogy a v další a neposlední řadě většinou přijdou i o peníze, neboť o ty jde novobodovým šamanům vždy v první řadě. Tyto informace, které jsem vám citoval, byly dílem z lékařské knihy, z lékařské encyklopedie, vydané současnými profesory Všeobecné lékařské fakulty,
a z antropologické příručky pro etnografy a etnologii, která byla vydána v roce 2007. Takže to jsou všechno fakta, která se dají dokázat. A já teď, dáme si teď, vážení posluchači, 4 hodiny přestávku, protože jsem teď hodinu mluvil, a po přestávce vy můžete volat otázky, ale upozorňuji příznivce šamanismu a ezoteriky, otázky, nikoliv půlhodinové přednášky. Protože interakce je postavená na otázkách a odpovědích a nikoliv na dlouhotrvajících přednáškách. Takže doufám, že to všichni pochopí. Teď si zahrajeme Karla Gotta a za 15 minut se opět uslyšíme. Tak, vážení posluchači, jsem tady po přestávce zpátky. Musel jsem si trochu občerstvit a napít. A pro podobné individua, který mě kdysi naškli, že vysílám pod vlivem alkoholu, tak piju vodu. Vodu z kohoutku, protože máme dobrou vodu. Je to tak? Já tady vítám Soňu, s kterou si budu povídat. Vážení posluchači, pokud byste měli zájem na nějakých otázkách, připomínkách, můžete volat na telefonní číslo, obvyklé telefonní číslo 731 720 756 anebo psát SMSky. A já tady... Já se teda zeptám, Vladimír, máš mě puštěnou? Já se neslyším. Jo, teď už jsem mě pustil, já ti děkuju. Takže dobrý večer ještě jednou. Já se zeptám, máš nějaké SMSky po pořadu, který jsem poslouchala? Bylo zajímavý? Mám teď jednu SMSku, já ji přečtu. Momentiček, jen si to najdu. Tak, ta SMSka zní takto. Ahoj. Tolik nenávisti z tebe kapalo, už je jasné, latinské nomen omen, Tamara. Jenom pro vysvětlenou, paní Tamara je ezoterička a matka ezoterika. Žijí ezoterikou. A tady je jasně vidět rozdíl mezi mnou, který citoval kapacity z vědeckých a knih, jak antropologických, etnografických, tak i lékařských, a ezoterickou sektou. Protože já nemám vůči ezoterikům sebe menší nenávist. Já jsem pouze konstatoval fakta s tím, že já jsem materiálně založený člověk a odmítám virtuální světy vědomí, nevědomí. A co se týče, když už jsme u té latiny, tak já taky použiju pro paní Tamaru jedno latinské přísloví, protože na rozdíl od ní já jsem měl latinu povinnou. To přísloví zní quod licet iovi non licet bovi. A mám to překládat, nebo mám požádat paní Tamaru, aby si to nechala přeložit, protože nepředpokládám, že bude znát latinsky. Já musím konstatovat, že tento výraz je opravdu velice pěkný a často se dá použít. Velice často se dá použít. Takže přeložíme. Tak to prosím tě přelož. Co je dovoleno bohovi, není dovoleno volovi. To je staré latinské přísloví, prosím. Tak a ještě jednou, vážení posluchači, pokud máte zájem, můžete psát, volat, SMSky psát, nebo volat, můžete se ptát na cokoliv, co budu znát, co budu vědět, odpovím. Já jenom k tomu řeknu takovou malou poznámku. Já když jsem pročítala pod články a pod videí komentáře,
tak jsem si všimla toho, že vesměs tam byly komentáře, které vychvalovaly právě toho, kdo pořádal ty seance. A jsem tam se tam objevil i také negativní příspěvek na racionální bázi. A tento člověk pak byl velice tam ostrakizován a v podstatě na něm nikdo nenechal suchou nit, jenom protože měl jiný názor. A to je právě ten rozdíl. Lidé, kteří nevyznávají ezoteriku a podobné, ještě musím říct, co to znamená ezoterika. To je z latiny, samozřejmě já už jsem to vykládal při tom prvním pořadu, a je tam synonymum okultismus. A to jsou pavědy. Tak ono to má spoustu oborů. Já řeknu třeba i aromaterapie. Jo? Tak aromaterapie já velice uznávám. Ale ano, já jsem už říkal v minulém pořadu, že na rozdíl od léčitelů, a já se k léčitelům dostanu ještě, tak na rozdíl od léčitelů já vyznávám bylinky a bylinkáře. Protože moje babička byla bylinkářka a dokázala mi těmi bylinkami vyléčit spoustu nemocí, aniž bych musel používat tehdy ne tak plné chemie léky. Nehledě na to, že aromaterapii používáme i my a ty se s ní konec konců také léčíš. Abychom vysvětlili, aromaterapie nemá nic s názvem aroma, tedy vůně. Aroma je vůně. Jsou to v podstatě esenciální oleje. Z bylinek většinou. Tak. Je to naprosto chemicky čisté a používá se to nejenom... Například já jako kuřák, tak když jsem postižen kašlem, tak moje kamarádka, plicní lékařka, mi říká, ty se budeš léčit dlouho, ale já si vemu tady speciální přípravek, který Soňa připraví jako aromaterapeutka, to znamená člověk, který se zabývá těmi esencemi a těmi bylinkami, a i jako kuřák, letitý kuřák, se neléčím měsíc, ale ten kašel mi trvá, já nevím, 3-4 dny. No, na druhou stranu musíme podotknout, že třeba taková mochomůrka zelená Amanita phalloides je pěkná potůrka a je to také přírodní záležitost a dokonce bych řekla bio. Biochemie. Tak a teď ještě, abych vysvětlil, že co jsem, jaký mám já postoj k životu. Já jsem materialista. Materialista znamená, že vyznávám materiální, to znamená reálný svět, s reálnými skutečnostmi, s reálnými podněty a s reálnými životními zkušenostmi, se kterými se člověk musí vyrovnávat reálně. Veškeré utíkání před problémy do duchovního světa nepomůže člověku se z těch problémů dostat. Ale jenom vyznávání skutečného, reálného světa, a to nemá nic spojeného s pejorativním vyznáním. Vyznáním ty odporný materialista. Protože materialisté jsou taky nazýváni ti, kteří myslí jenom na peníze, ale to je špatný výraz a zase to vypovídá o tom, že ti lidé, kteří to takhle používají, tak zaprvé neznají význam tého latinského slova. A buď tak hodný, tak nám to řekni. No, já jsem říkal, materiál... Jak to slovo vlastně vzniklo? Myslíš, které slovo? Materialismus. Materialismus, mater. Mater. Mater je základ. Tak. A základ života tvoří reálné, skutečné věci. Reálný svět má reálné obrysy. To znamená, že jestliže člověku teče do střechy, tak může 1000 hodin meditovat, 1000 hodin může dosahovat vyššího poznání, ale ta střecha se mu neopraví. Víš, já si vzpomínám na slovo maternice, což znamená slovensky děloha. Takhle.
Maternice, to znamená, tam je slovo ten mater slova, je matka. Tak, slovo to mater jsem je matka, slyšet. Je to základ života. Ano, staří latiníci vycházeli, že matka, mater, je základ života. Můžeme si to vysvětlit i blíž. Člověk, muž, může chtít tisíckrát mít potomka, ale pokud nemá matku, tak člověk nový život nevznikne. Prazáklad života je matka. Z toho vzniklo slovo materiální, to znamená základní materie, to je základ, a materialismus je v duchu, tedy je postoj, životní postoj, vyznávající, a neplý se s feminismem, to je něco jiného, ale vycházející se základu vůbec podstaty života. To je materialismus a to jsem já. A k tomu, k té nenávisti. Já vůbec necítím sebe menší nenávist k lidem, který vyjadřují nebo vyznávají jakékoliv hnutí, jakékoliv duchovno a já nevím, co ještě. Já s tím nesouhlasím. Já se domnívám, že to je opium lidstva. Stejně tak, jako nesouhlasím s různými ideologiemi, s různými klišé, které nám nutí politický establishment, co se týče materiálního, to znamená základního života, tak nesouhlasím i s manipulačními praktikami lidí v otázkách duchovních. Protože každá manipulace snižuje hodnotu vlastního já. A pokud bychom to vzali filozoficky, třeba vezmeme Karla Junga zmiňovaného, tak Karel Jung vždycky tvrdil, že máme já a ne já. A to právě je ten rozdíl mezi vnitřním světem, duchovním světem a materiálním světem, vnějším, profánním světem. A pokud ti lidé se nechají zmanipulovat, je to jejich věc. Ale pokud za tím, tou vírou, protože víra, myslím náboženská, stejně tak jako vyznávání ezoteriky a dalších takových věd nebo pavěd, tak je to též. No, současná doba je opravdu těžká, a zvláště pro mladé lidi. Je tady únik od základních, taky těch bazálních, řekla bych, základů našeho života, tak jako jsme ho znali, nebo jak ho znali i naši předkové. Je tady vlastně úplně nová doba, která je velmi nejistá. Mladí lidé hledají svoji cestu a ta cesta není postavená na základech rodiny, protože rodina se v současné době vlastně neuznává. Zmiňuješ nový světový řád. Světový řád, nový věk, New Age. Ano, New Age je opravdu součást světového, nového světového řádu a má za cíl jedinou věc. Aby se lidé přestali zabývat tím, co by změnit mohli, kdyby chtěli, a začali se zabývat tím, že se zlepší duchovně. Oni se budou snažit dostat se na vyšší chápání, úroveň chápání, na vyšší úroveň vnitřního vzdělávání a přitom se rezignuje na reálné dění kolem nich. A jak to vidíš ze zodpovědností vůči, každý vůči sobě musí mít také nějakou zodpovědnost. Řeknu to takhle, Sonja. Já jsem se kdysi v 77. roce postavil za nějakou věc a podepsal jsem to. A samozřejmě jsem za to nesl následky. Tvrdé a dlouhotrvající následky.
V té době jsem dostal nabídku. Když odvoláš, posypeš si hlavu popelem, když prohlásíš veřejně v těch novinách, že jsi se nechal zmanipulovat a pomýlit, tak ti odpustíme a můžeš pracovat tak, jak dál pracuješ a není vyloučen i profesní postup. Já jsem to neudělal, protože jsem byl vychováván v tom, abych si jako chlap za svými názory a za svými činy stál. To znamená, že kdybych se choval stejně jako Petr Chobot, tak bych slíbil, že nebudu publikovat, že nebudu veřejně provádět ty seance a tak dále, ale pak bych to nechal volně plavat a dělal bych to dál. Já ne. Ono to teď nějak vyšumí. Ono to jako vyšumí. Já jsem si vždycky za svými názory a za... Zkrátka jsem si zatím stál, protože člověk, který se nechá zlomit a posype si tu hlavu popelem, anebo který kašle na rozhodnutí soudu a dělá jenom kvůli zisku, protože co si budeme povídat, je to zisková činnost, tak takový člověk nestojí za svými slovy, za svými činy a nemá z hlediska vyššího principu mravního, nemá právo nikoho manipulovat, protože sám nedokázal nést následky svých činů. Tak určitě to je velice lukrativní záležitost, ezoterika a ezoterické veletrhy, které se konají. Je to pro spoustu lidí velmi zajímavé a je to obrovský biznis. A je docela také z další věci zajímavá, jací lidé se kolem toho pohybují. Já jsem si třeba dohledala, že firma, která se nazývá Pro regiony SRO a byla založena 12.9.2012, tak tuto firmu vlastní nějaký Ctirad Hemelík a také z 33% je tam vlastník Karel Janeček. Pan Hemelík pomocí firmy Felicius Media provozuje právě ony veletrhy ezoterické, třeba v Holešovicích, tam obrovský, každoročně se tam koná, jak jsem říkala, chodí tam spousta lidí. Takže tito lidé, dokonce jsem zjistila, že teda se vyskytují společně, jak teda Karel Janeček, tak Ctirad Hemelík, a ty si v tom pořadu zmiňoval Karla Janečka, který má nějakým způsobem se podílet finančně jako sponzor nově vzniklého uskupení politického hnutí pana Chobota. No takhle to bylo, tak to jsem neřekl, že se podílí, to jsem neřekl, že by se podílel na financování jako tohoto hnutí. A my jsme to dohledali. Jo, tak to já nevím, ale já jsem říkal o tom, že podle těch diskuzí pod tím videem tam bylo uvedeno, že sponzoruje pan Janeček cesty pana Chobota do Jižní Ameriky. A že by měl spolupráci s ním, a to psal to jeden z té jeho skupiny, přerušit, protože to nepovažuje za přínosné. Jestli sponzoruje i toto hnutí, ale vy jste to dohledali, tak o toto je horší. Nicméně, já bych jenom řekl jednu věc. Já jsem se dostal k informaci, že pan Janeček hodlá se taky pustit, podobně jako pan Michal Horáček, paní England Hrušková a další, ten Kohout performer, tak se hodlá zúčastnit i prezidentského klání. A já jenom bych připomněl, že už jsme jednoho zrzavého měli a jak to dopadlo, víme všichni. Tak pan Karel Janeček založil uskupení, které se nazývá D21, jako dálnice 21,
a je to takové uskupení, které pořádá jakousi anketu o nového prezidenta. A právě tam figuruje i třeba Horáček a ti další, které si zmiňoval. A u pana Janečka bylo docela zajímavé jedno sousloví, a sice pozitivní evoluce. Evolution mind. Tak, pozitivní evoluce, to založil někdy v roce 2011 a mělo to být vlastně, protože on je matematik a on našel nový způsob, jak volit a podobně, takže se s tím snažil prosadit, nicméně nakonec všechny ty jeho aktivity, které dělá, většinou skončí špatně. Ale ta pozitivní evoluce, to je výrazivo, které jsem velice často právě viděla v souvislosti s panem Chobotem. To jsou tady úplně stejné výrazy, jasný, které je spojují. Takže tam ta spolupráce je evidentní, právě i z toho výraziva. Mám tady další SMS-ku, já ji přečtu. Momentíček, tak dobrý večer, pane Kapale. Bez ohledu na vámi uvedená fakta, nemohou být lidé, o nich jste mluvil, nápomocní v přetváření světa k lepšímu, například hodně se mluví o potřebě většího produchovění společnosti. Mimo jiné, vaším hostem býval i pan Joe Doležal. Bylo právě jeho duchovní vnímání společenských problémů důvodem k přerušení spolupráce. Děkuji, váš posluchač Václav S. Tak k tomu prvnímu. Ano, já jsem stejného názoru, že lidé by měli se více chovat duchovně. Více přemýšlet o svém myšlení, více se zabývat tím, jak se chovat, a měli by vyznávat tradiční křesťanské duchovní hodnoty, což se dneska neděje. To není nic společného s utíkáním se do ezoteriky. Takže to je asi tak. A ta druhá část, pana Doležala, nikoliv. S panem Doležalem byla přerušena spolupráce z jeho strany, a to z důvodu, že nás někdo u něho pomluvil. A pomluvil nás takovým způsobem, že pan Doležal nechtěl už s námi spolupracovat, a já jsem o tom nikdy nechtěl hovořit. A udělal to způsobem velice nekultivovaným. Já pokud bych chtěl s někým přerušit spolupráci, ať už z jakýchkoliv důvodů, tak čistě a slušně řeknu: vážený pane, paní XY, ne, nechci s váma spolupracovat z těch důvodů. Mějte se hezky, naschranou. Ale způsob, jakým to udělal pan Doležal, se mezi slušnými lidmi nedělá. Takže já bych jenom řekla, že ty pořady nebyly na bázi ezoteriky. Já jsem to nepřipustil. Jestli se pamatujete, byly to zajímavé pořady opravdu byly, byly velmi zajímavé. Ale já jsem se zásadně nechtěl bavit právě o tom duchovním smyslu vnímání, o tom, že tady se CERNu snaží dostat nějakého satana ze Saturnu nebo odkud z Pluta. Tak k tomu já jsem se nevyjadřoval právě proto, že já tyto záležitosti nevnímám pozitivně, tak jsem se k tomu vůbec nevyjadřoval a hned jsem debatu stočil opět na současné dění ve světě, tedy materiální dění ve světě. Takže to byla odpověď panu Václavovi. Máme tady další SMSku. Dobrý večer, zdravím vás i paní Soniu. Ráda bych znala váš názor ohledně činnosti iluminátu. Myslíte si, že používají okultní praktiky? Děkuji za odpověď, Ilona. Je tady správně podepsaná. Děkuji vám, paní Ilono. Příjmení číst samozřejmě nebudu. Takže já teda nejdřív jako gentleman dám přednost dámě a potom k tomu. Tak to rozhodně mají, a těch pořadů, které právě ty souvislosti dávaly dohromady, tady proběhlo několik. Čet si o iluminátech, takže Vladimíre, vyjádři se k tomu. Ilumináti jsou tvořeni
nejvyššími bankovními domy světovými a jedná se o 13 rodových pokrevních dynastií. Oni jsou všichni, protože jsou spojeni i se zednářskými ložemi, a všichni ilumináti jsou spojení s satanskými okultními rituály. Oni provádějí satanské obětní rituály, kdy dokonce jsou popsány případy, že tam docházelo k úmrtí dětí. Dále provázejí sexuální rituální obřady, takže okultismus je přímo spjat s ilumináty. Je to o to nebezpečnější, že to dělají i lidé, kteří těch 13 satanských pokrevních dynastií, tak ti nevystupují na veřejnosti. Kolikrát jsme viděli v televizi pana George Sereše například, nebo který mu je 101 let, nebo 102 letého Davida Rockefellera, hlavu Rockefellerova klanu. Serešovi není přes 100 let, tomu je přes 80. Nebo přes 80 mu je, tak já jsem myslel, že je starý. Je to 80 nebo nějak. Nevím, a já jsem ho viděl, tak jsem na fotce, tak jsem si vypadal říkal. Vypadal strašně, takže jsem nechápu, že si řekl, že je mu přes 100 let. Ano. I mě, abych si to docela přála, kdyby už mu byl. Takže tito lidé na veřejnosti moc se neobjevují, ty jsou v pozadí. Ale největší tragédie je, a my jsme o tom hovořili už v pořadu s panem VK před časem, z toho jmenuje se to Pizzagate, kde ty nižší iluminátská patra pořádali takové orgie s mladými dětmi, kluky i děvčaty, a kamuflovali to ve styku komunikací elektronické pizzou. A bohužel těchto seancí nebo rituálů se zúčastňovala i Hillary Clintonová a vůbec rodina Clintonových, jak vyplynulo z těch uniklých nebo z těch vyhekrovaných mailů a zveřejněných mailů z Hillary Clintonové. Takže odpověď paní Ilony na takže 100%. Stoprocentně využívají okultní praktiky ilumináti. Ono to totiž je naprosto logické. Oni potřebují, například ti, kdo vstoupí do jejich řad, jak zednáři, tak protože zednáři jsou ilumináti, tak oni přísahají, že pokud by vyzradili něco, co se dozvědí, tak budou zabiti. A dokonce jsou byly případy, kdy se to dělo. A byly popsány případy, a já jsem to četl v té knize Robina de Ruyter, 13 satanských pokrevních dynastií, kdy někdo slušnější už z té mašinérie chtěl utéct a zveřejnil nějaké informace, co se tam praktikuje, a byl za velmi krátkou dobu byl zkrátka po smrti. Takže další se tam vyrábějí právě při těch rituálech různé kompromitující materiály, které vlastně udržují potom ty nové adepty na vedení vlastně v poslušnosti. Samozřejmě. A je tady taková domněnka, takový předpoklad, že takovéto kompromitující materiály budou mít ilumináti i na Angelu Merkelovou, protože si jinak nedovedu vysvětlit tu politiku, kterou ona dělá. A to za prvé. A za druhé, umíte si představit, že by nejmocnější žena Evropy bez jakékoliv obrany, bez jakékoliv nóty Spojeným státům přešla mlčením fakt, že byla CIA léta odposlouchávána, a to tak, že veškerá její korespondence, telefonická, mailová, byla odposlouchávána, a nejmocnější žena Evropy neřekla ani popel. Protože se bojí. A další taková premisa.
Až někdy uvidíte Angelu Merkelovou na nějakém vystoupení, tak si všimněte, jak drží ruce. Ona drží ruce spojené palce a ukazováky. To je symbol pyramidy, která je mimo jiné symbolem iluminátů a je i na dolarové bankovce. A všimněte si jejich prstů. Ona má prsty okousané až do krve, až do masa. A když se podíváte do chytrých lékařských knih, tak zjistíte, že to je symptom vrcholného psychického vypětí. Protože jenom člověk, který je na pokraji zhroucení, se uchyluje k tomu kousání si nechtů. Je to takový únik. A něco podobného ke konci svého života zažíval i Adolf Hitler, který měl ty prsty okousané taky, jak vyplynulo, teda ty nechty, jak vyplynulo z těch pamětí, těch jeho služebníků, kteří byli v tom berlínském bunkru. Takže, takže takhle natrvé Angelu Merkelovou, no, ty kompromitující materiály, když už jsme tady u nich, tak tady se to děje taky u nás. Vzpomeňme třeba na kauzu Foreit, na kterého byly také vyprodukovány kompromitující materiály a v době, kdy teda odmítal poslouchat zřejmě nějaké příkazy, tak to bylo vytaženo. Samozřejmě ono to bylo vytaženo proto, že on, to bylo v kauze Brady, a to bylo vytaženo proto, že on popřel, že by Brady mu, zpočátku, že by Brady mu volal. A tím v podstatě udělal z pana ministra Hermana mimo jiné dalšího židozednáře, tak z něj udělal lháře a to se v těchto kruzích neodpouští. A další věc, umíte si představit premiéra vlády, jehož ministr by šel a jeden ze základních atributů státnosti, to znamená Benešovy dekrety, které vznikly z postupimské dohody, tak on je spochybnil u druhé strany a neudělal premiér nic. Právě protože moc dobře ví, s kým má tu čest. Takže to jsme mluvili o praktikách, které provozují ilumináti, ale nejenom oni. My tady máme další SMS-ku. Tady ještě Václav. Bohužel nezdá se vám, že křesťanské církve v obraně víry totálně selhávají a sami vhání lidi vyrostlé v křesťanství do náruče podobných šmejdů, o nichž právě mluvíte? Jak vy sám vidíte současného papeže v obraně křesťanských hodnot a jakou roli přikládáte současnému pravosloví? Děkuji, Václav S. Tak, pane Václave, katolická církev kolaboruje. Papež František Bergoglio je papežem, který usiluje o zrušení křesťanství jako takového, protože právě v intencích nového světového řádu, v intencích iluminátů je, že se církve spojí všechny církve do jedné všeobjímající celosvětové církve, která bude řízena z OSN, které ovládají právě ilumináti. Takže odpověď je, ještě jednou se pojďme na tu otázku, ano, křesťanské církve většinou selhávají, katolická církev na 100% selhává a právě věřící lidé se mnohdy obracejí, to je obezlička, na jiné duchovno, protože, jak jsem tady řekl, víra v Boha je podobná víře v duchovno, v ezoteriku. A jak se dívám na pravoslaví, pravoslavná církev, na rozdíl od katolické církve, vrátím se trošičku reminiscenčně do minulosti, nikdy nespolupracovala s nacisty. Ani jeden případ pravoslavného kněze v Rusku, který by
dobrovolně spolupracoval s nacisty. Ale je známo a popsáno mnoho případů, kdy aktivně pravoslavní popové nebo kněží bojovali proti nacismu. V současné době byl patriarcha, moskevský patriarcha Kiril, byl zavlečen do tenat nového světového řádu a v roce 2014 svým prvním zástupcem de facto podepsal takzvané Štrasburské memorandum. Jenomže poté, když se vrátil na dobu do Moskvy, tak se tam proti církvím prezidentem Putinem vynesl edikt o tom, že je zákaz veřejně evangelizovat jakoukoliv církev. Evangelizovat znamená jako jí předkládat veřejně. Bylo to zamýšleno proti muslimům, aby se venku nesměli modlit, ale také proti pravoslavné církvi, která měla za úkol vytvořit pátou kolonu, aby bylo lidem, aby lid přestal věřit Putinovi a vyštval ho z toho ven. Když toto patriarcha Kiril zjistil, že se mu to nepodaří, protože i přesto, že kázali pravoslavní kněží proti Putinovi, tak přesto při sčítání se zjistilo, že 90% lidí mu věří a je ochotno za ním jít, tak patriarcha Kiril musel svou snahu zmírnit. A přesto je tam poměrně dost pravoslavných kněží po Rusku, kteří s patriarchou Kirilem a s jeho konáním nesouhlasili, byli poctiví. Takže bych řekl v celku, že pravoslavná církev není ještě tak zdegenerovaná jako katolická a ne, v podstatě nekolaboruje s tím novým světovým řádem až v takové míře. Já do toho vstoupím, teď to bude pomalu rok, 12. února, co se Kiril sešel s Františkem, papežem, patriarcha Kiril a papež František se sešli v Havaně. Bylo to 12. února 2016. A to ještě bych řekla, že byla doba, která byla hodně nazrála k tomu, aby NVO urychlovalo ten postup toho pohlcení vlastně celého světa současně s globalisty. Ale díky tomu, že se přece jenom situace během toho roku 2016 trošičku zpomalila, jak Brexitem, tak vlastně i volbou prezidenta amerického Donalda Trumpa, tak ona, ta světová situace teď je malinko jiná. Takže se v podstatě začalo od z pozice pravoslavné církve, tedy patriarchy Kirila, začal pomalu odklon. Podívejme se třeba, co chtěla Štrasburské memorandum. Chtělo totálně zrušit základ pravoslaví a to zničit posvátnou horu Athos. Protože ilumináti, tedy nový světový řád, chtěl, aby se z hory Athos udělal takový malý Disneyland. Zábavní park s množstvím lanovek, restaurace a tak dále. Řecká pravoslavná církev velice tvrdě protestovala, ale zpočátku, to znamená do poloviny roku 2016, nenacházela u Kirila porozumění, ale potom jakoby Kiril trochu otočil a vypadá to tak, že řecké pravoslavné církvi posvátná hora zůstane zachována, že ty plány těch iluminátů tam naplněny nebudou. A proti tomu se také ozvali právě starci z hory Athosu, kteří sepsali memorandum proti tomu, co se děje teďka, a protestovali proti tomu. Abychom rozuměli, ty starci, to znamená, to byli nejvýznamnější pravoslavní kněží. A kněží, kteří tam žijí. Ano. Takže to je k tomuto.
Já ještě bych dodal, že k tomu předešlému dotazu pana Václava, že současný svět je v podstatě veden těmi ilumináty k tomu, aby se ztratilo duchovní povědomí lidstva. Aby se ztratila morálka. Protože všelijaké tyto sekty, všelijaké tyto hnutí odvádějí lidi od pravého a správného duchovního směřování. To znamená vyznávání kulturních a tradičních hodnot toho kterého státu. Namísto meditací o vědomí a nevědomí, tak by bylo na místě, aby ti mladí lidé se zabývali například odkazem literatury a odkazem vědění. A to se dneska neděje. Který z těch ezoteriků si ve volné chvíli vezme například Vojnu a mír, jeden z nejlepších románů, který jsem kdy četl? Který z nich ví o tom, jak tady vzniklo husitství třeba a proč vzniklo? Nebo jak se tady vypořádávali naši předci s pohanstvím a proč k tomu došlo? To je to duchovno. A ne, tak to vidím já, to duchovno. A řeknu to asi takhle. Když jsme byli mladí, a teď nechci říkat to, tak byly i zimy studenější, léta lepší, ne, ale my jsme měli cíl. My jsme měli jasně stanovený cíl, za kterým jsme chtěli jít. Někdo chtěl vyštudovat, někdo chtěl cestovat, i když to bylo omezené, jiný chtěl sportovat. Ale všichni mladí lidé měli jeden základní cíl. Co nejdříve se postavit na vlastní nohy, založit rodinu, zajistit si bydlení a žít normální, lidský, krásný život. V dnešní době se přesně naplňuje ono staro římské rčení carpe diem. Užij dne. A oni ty mladí chtějí užít teď, hned chtějí mít všechno. To, co bude za týden, je nezajímá. To je odklon od toho duchovního života společnosti. Protože se... Vemte si jenom zábavu v televizi. Jaká by měla být, anebo filmy. Je spousta krásných filmů, které byly natočeny a dneska už se vůbec takové netočejí, protože ty filmy musí být plný násilí, sexu a multikulty. Tak si to představuje nový světový řád, tak se to točí. A zkuste někomu z těch mladých nabídnout ke shlédnutí třeba nádherný film, já nevím, teď si méně vzpomínám, Romance pro křídlovku. Jo, to bylo, Jarda Hanzlík byl mladý a to, ty by se na to nekoukali, to je ten odklon od toho duchovna. Ale to duchovno neznamená příklon k nějakému šamanovi. Víš, tady to je další manipulace. U lidí empatie, souznění, ale tady jsou úplně jiné. Tady je spousta cynismu, spousta nenávisti. Něco řekneš a druhý tě okamžitě napadá. Vždyť to je zoufalé. Tady není žádný, já bych řekla, i zodpovědnost za to, co říkáš. Jo, slušnost, ne napadání a zloba. Viděl jsi to z ty SMSky. Já jsem neřekl jediné nenávistné slovo. Já jsem neřekl jedinou větu, kdyby řekl, já ty ezoteriky nenávidím. Já jsem opakovaně říkal, že to je každého věc. A přesto jsem dostal nenávistnou SMSku od té paní a
nechápu, jak k tomu došla, jenom proto, že ona žije pro něco a já proto nežiju. A uvedl jsem fakta. Já budu teďka mluvit konkrétně o cynismu ve vztahu teda k panu Chobotovi. Já jsem viděla video, na kterém on mluvil, a zároveň tam i promlouval ten chlapec, co chodil s tou Míšou. Jak ten on se jmenoval? Macháček. Macháček. Petr Macháček. A on tam mluvil o té smrti, o tom, jak se to stalo. A byla to teda delší doba. Povídal o tom, pak skončil a pan Chobot promluvil a řekl, tak nám skončila kulturní vložka. A to řekl Chobot anebo Macháček? To řekl Chobot. Skončila nám kulturní vložka, můžeme pokračovat s úsměvem. Tak a teď si jenom vzpomeň, co jsem tam četl z těch knih, co jsem vyčetl z těch lékařských knih o té diagnoze. Nedostatek empatie, nedostatek citu, plochý, citově plochý. On mu nezáleží. Vem si to, co tam psala v té, pod tím videem nebo v tom článku ta dcera té zemřelé matky o tom pobytu v Peru, že se smál, že když je tam, když se nelíbí, že tam jsou tarantule a tohle, nebo piraní v lese, piraní v řece a oni tam pozval, kdyby vás tady někdo rozsekal, po vás neštěkne ani pes. Jemu by to bylo totiž jedno. To je přesně podle té diagnozy, jak jsem to tam četl, popisováno. Já, když jsem se dozvěděl o smrti té 21-leté holky, tak jsem si říkal, Ježíši Kriste, takový mladý stvoření, celý život před sebou, co tam mohla dokázat. No, ono už je ve světle. Ona je ve světle. Tak co? Je to cynismus, přesně tak. Obrovský cynismus. A tohle to mladí lidé nemají takovou zkušenost, ale jsou tam vždycky určitý momenty, kdy si řeknete, pozor, to není v pořádku. A zase používat logiku. Jak ten člověk udělá takovouhle věc, tak logicky z toho vyplývá něco. Ti lidé nemají zkušenost, ale bohužel, až ji dostanou, tak může být někdy velmi krutá a tvrdá, jako právě v případě Míši. Já jsem v jednom, jeden ten ezoterik taky prohlásil, a ke mně se to dostalo zprostředkovaně, proč si nepozvu pana Chobota a proč si s ním nepopovídám. Já jsem, abych se přiznal, tak já jsem schánil někde na těch jeho stránkách nějaké napojení. Ale já se k němu nedostanu. Protože já tam není žádné telefonní číslo, žádné spojení. Kdyby nás pan Chobot poslouchal, na našich stránkách je telefonní číslo do studia Beta, tak zavolat, velice rád, udělám s ním pořad, pozvu ho k nám do studia a můžu mu slíbit jednu věc, že mu tady nebudu dávat žádný čaj z ayahuasky, ale jaký si bude přát, čistý čaj a nebude tady žádná nenávist, protože já nemůžu říct, že bych pana Chobota nenáviděl. To není pravda. Já můžu pouze říct, že neuznávám to, co dělá. A to z nenávistí nemá nic společného. Takže pokud nás poslouchá někdo, kdo má na pana Chobota spojení, ať mi ho pošle po jeho dohodě, velice rád bych si s ním tady popovídal. No, ono je to těžké. Člověk, který nechce nést zodpovědnost za svoje činy, a on by měl nést, a bavit se s člověkem, který nese si zodpovědnost celý život, a byť je to třeba tvrdá zkušenost a spousta odříkání a ztráta místa, dobrého místa, je to docela směšné. Tady ty dva lidi se těžko sejdou. Já se tomu nebráním. Tak, vážení posluchači, to by bylo pro dnešek všechno. Ježíš Maria, zase jsem tady nechal hrát ty písničky. To je problém s tímhle. Vladimíre, ono dělat několik věcí najednou, to dokáže akorát ženská. Ano. To nevadí, já to tam zase nahážu. Takže vážení posluchači, já tímto se děkuju Soně, že jsi se mnou povídala o tomto pořadu a předáváme tedy, se s vámi loučíme oba pro dnešek. Krásný večer přejeme. A předáváme
slovo dalšímu studiu a zítra od 19 hodin vás tady přivítám i s panem Martinem Kollerem a bude to velmi zajímavé povídání. Takže tak to už se těšíme. Naschledanou.